It's not the time or the place for brokenhearted. Cause this is the end of the rainbow, where no one can be too sad. No, I don't wanna leave, but I must keep moving ahead. Cause my life belongs to the other side, behind the great ocean's waves. Ještě 10 metrů. Dejchej si zlubu, Karamane. Porovně. Dejchej, hlavně dejchej zluboka. To dáš. Ještě 15 metrů. Klidu, drží, drží. Určitě řeknu. Ještě 8 metrů, drží ještě. To dáš. Pět metrů, tři, dva, ještě kousek, ještě kousek, dobrý polo, a pojď nahoru, pětu vyděšně a vděl, tí krokem. Pojď naši čem poslední. Can't help myself.
Čas nehraje roli, hlavně, že jsi to dal. To jsi si však hodno, vi? Co? Co?